Takže ahoj, zdravím vás u nového videa a dnešní video bude haul. You used to call me on my cell phone late night when you need my love. Já mám vždycky vlastně období, kdy si šetřím a pak jednou za půl roku jedeme na Moravu a tam je takový obchodní centrum Freeport. Jestli to znáte, je to na hranicích s Rakouskem a jmenuje se to Hatěchvalovice Freeport, kde jsou vlastně různý značkový obchody, kde jsou pak různé slevy a nejvíc slev je tam hlavně o prázdninách, byli jsme tam vlastně o víkendu a bylo tam taky pár slev, ale v určitých obchodech jako to zase tak znát nebylo. Další jako věc, která tam je fajn, tak to je vlastně, že tam není DPH, takže to už se mám taky od toho ty ceny odvíjí. Dál jsme byli taky v IKEA a ve Vaňkovce. Pak jsem taky nějaký věci ještě koupila na internetu, ale to už spojím potom. Já bych asi začala touhle knížkou. Je to vlastně vydání, rozšířené vydání Minecraft příruček. Jako s přítelem a s kamarádem hrajeme Minecraft. Je to v krásný v takovémhle poustře. A jsou v tom vlastně příručky. První je příručka Redstone, pak je stavitelská příručka, pak je základní příručka a bojová příručka. Je to vlastně rozšířené vydání a stálo nás to myslím 800. Teď vám asi ukážu ještě nějaký ty výtvarné věci, které jsem si koupila. Tady to jsou pastelky, akvarelové pastelky, s kterými když vlastně nabalíte akvarelový papír, tak si vezmete ještě teček s vodou a udělám to jako akvarel. Tato sada mě stála 300. K tomu jsem si teda koupila ten blok. Jsou to vlastně akvarelové papíry. Neměly by se nějak vlnit, protože to je gramáž 300, což je už hodně silný papír a v tomhle bloku jich je 10. Jako další věc z výtvarných potřeb jsem si koupila tenhle sketchbook na skici. A je to vlastně takový nažloutlej papír na skicování tužkou. To je asi z výtvarných věcí všechno. A teď vám ukážu něco, co jsem si koupila ve Vaňkovce. Ve Vaňkovce mám asi nejoblíbenější obchody Butlers a Nanu, kde mají vlastně takové kreativní věci a ráda tam nabírám inspiraci. Teďka jsme si tam dokonce i s přítelem koupili tyhle ty svačinové boxy. Je to vlastně na nějaký oběd nebo nějakou takovou svačinu, že si sem můžete dát salát, přílohu a třeba nějakou omáčku nebo maso. Koupili jsme si to protože o prázdninách chceme vlastně vyletovat, nechceme přímo jet na nějakou dovolenou, ale chceme jako jezdit po České republice. A tyhle boxy jeden stál 159 korun. Pak jsme teda nakoupili i v Nanu, tam jsem si koupila tuhle kachničku do koupele. Tahle kachnička teda stála 30 korun. Koupila jsem si ji, protože bych si ji chtěla brát do koupele. A myslím si, že kdybych si jich koupila ještě víc, kdyby nebyly takhle drahý. Takže jich tam mám celý houf. Pak jsem si tam koupila takovouhle vázu. Tahle váza stála taky 30 korun. Poslední věc, kterou jsem si v Nanu nakoupila, je tato sklenička. Myslím, že se mě bude hodit do videí a tak. A stála mě taky 30 korun. Myslím si, že tam mají hodně takové pěkné věci a za pár korun. A hlavně, když trefíte nějakou dobrou slevu, tak to je skvělé.
Tak a teďka bychom si mohli vrhnout na tu IKEA. Tam toho máme docela hodně, s přítelem ještě jsme kupovali nějaké věci do bytu a tak, takže vám jako nebudu ukazovat všechno, ale jenom takové ty věci, které bych vám chtěla ukázat. Takže jsem si koupila tu sadu na pečení, je tam vlastně sada na nějaký ten nízký koláč a pak tam je ty nepečený dorty, kde se to tady pak otevře a stála mě 130 korun. Pak jsme si tam koupili tady ty dvoje kořenky, my už jich teda takové dvě máme, jenže máme hodně koření, tak jsme si ještě dokoupili další. A jedna, tato sada stojí 39 korun. Tam vlastně koupila tyhle ty umělé kytičky, tahle ta růže teda stála 50 korun a pak ještě tyhle ty menší. A tady jedna stála 9 korun. Jako další se skoupila tuhle vázu a to stála taky 12 korun ve slevě. Tyhle křídy jsme pořídili za 30 korun. Jsou tam vlastně 5 barev a já chci hlavně použít na tyhle ty tabule, protože jsem si koupila tuto barvu a chtěla bych je využívat. Do interiéru jsme si s přítelem ještě koupili poličku. Vlastně jsou potřeba tadyhle tedy tyhle dvě to budou držet. Držátka, to budou držet a na to ještě přijde tahle polička, protože tady máme vlastně volnou zeď a jak máme malý byt, tak jsme se rozhodli si sem jednou pořídit. Ta polička stála 300 a ty dvě držátka bylo jedno za 30 korun, takže 60. A jako poslední věc z IKEA ještě jsme koupili svíčky. Vlastně tyhle svíčky nejradši kupuju vždycky vanilkový a tyhle jahodový. Ty jsou jako skvělý a jedna stojí 25 korun. Vydržej 25 hodin. Takže to máte korunu na hodinu světla. To by bylo teda z IKEA všechno a teďka bych vám chtěla ukázat něco z těch hatí. Byly tam teda hlavně slevy na boty. Jsme teda zrovna nějaký boty nechtěli, já jsem chtěla hlavně nějaký jako trička a věci spíš jako na hořejšek. A takže jsme tam koupili Tom Home and Cook. Si přítel koupil zastřihovač na vousy za 430 korun. To byl taky ve slevě, myslím, že skvělá cena. Pak je tam obchod Decostyl, v kterém jsou různé dekorace, obrazy a různé svíčky a prodávají tam i Yankee Candle. Koukala jsem se na ceny na internetu a pak jsem je vlastně porovnávala přímo v obchodě. Vlastně jsou ty 3 různé velikosti těch základních svíček a tahle je ta střední. Jediná tahle se tam vyplatila, protože na internetu stála myslím 587, plus si k tomu přičtete samozřejmě poštovní, určitě přes 50 korun, nějak do té stovky typu. A tady jsem ji vlastně pořídila za 515 korun, bez poštovního. A pořídila jsem si vůni Black Sherry. Tak ta mě vonila tam asi nejvíc a musím říct, že mě provonila celou tašku a slyšela jsem, že když vlastně ji zapálíte v nějakém menším bytě, takže by vám měla během chvilky provonit byt. A tak jsem to hrozně chtěla zkusit. Doufám, že mě nějakou dobu vydrží. Teď bych vzala ještě teda jídlo, byli jsme v Lintu, kde vlastně prodávají čokolády. S přítelem jsme takový milovníci čokolád, zrovna od nich. Máme rádi tyhle ty kuličky plněný krémem. A tohle je zrovna limitovaná edice s jahodama a bylo to fakt skvělý to bylo. Můžu doporučit. Byla tam zrovna teda akce, kde jste si koupili vlastně 3 takhle velký ty balení, mohli jste je jakoukoliv příchuť a bylo to jako 2+1.
Takže tam byly myslím tyhle ty velikosti za 150 korun, už to je jako docela levný. A když máte tu poslední teda zdarma, tak vás jedno balení vyjde na 100. Takže jsme si tam vlastně teda koupili tyhle jahodový a pak jsem ještě rodičům koupila tyhle ty bílý, to taky skvělý. Samozřejmě tam ještě prodávali tyhle zajíčky, já jsem babičce koupila k Velikononcům tady toho malinkýho, je rostomilej. Přítel má hrozně rád bílou čokoládu, takže si tam ještě koupil tady tyhle 2 čokolády. Tam na to taky byla myslím akce 3+1, takže jste koupili 4 čokolády a jedna byla zdarma. Jedna tahle čokoláda je za 50 korun, ale za tu kvalitu to fakt jako to je špičkový, no. Ale vypadá to, že už budu moct jít na oblečení. Asi teda nejdřív začnu přítelem, on si tam koupil tyhle ty pumy, kratěsy na sport. Cena 250 korun z 375. Tak se tam ještě koupil tady tuhle pásku. To je páska pro kapitány, třeba ve fotbale nebo tak. Tahle páska má hodnotu, byste nevěřili, za takovouhle gumičku. Normálně 780 nebo nějak 750 korun a teď byla v akci za 25, takže to je neskutečný. To fakt... nevím, za 750 korun bych si tohle v životě nekoupila. Jsme nakupovali v Nikeu, bráchovi jsem koupila takovouhle mikinu. Ta byla za 520 korun. Já se schválně tady kouknu, jestli tady není cena. Asi nenajdu tu původní cenu. To je škoda. Mě vždycky baví porovnávat, kolik to stálo předtím a s tím, za kolik jsem to koupila. No, takže takhle. Už si tam koupila tady tyhle 3 čtvrťáky za 220 korun. To mně přijde jako fakt 220 korun za značkový kalhoty sportovní. To jsem fakt ráda, že jsme na tomhle narazili. Jsem si ještě v tom Nikeu koupila takovýhle tričko na sport. Myslím si, že to je z hodně dobrýho materiálu na cvičení. A to bylo za 260 korun. Je to vlastně na běhání, ale já s tím budu asi jenom cvičit, já moc nerada běhám. A kdo ví, třeba se jednou zase odhodla. Tady mám ještě 2 trička z Kenvela. Tohle tričko jsem koupila za 209 korun. Za 300. Pak tady tohle tričko. A tohle tričko jsem koupila za 159 korun ze 400. To je krásná. Krásná slova, co? Fakt člověk úplně miluje, když ušetří. Pak jsem ještě nakoupila 2 takové věci v Teranově. Tady to tričko s Coca-Colou, to stálo 249 korun z 359. Tak. Pak jsem koupila tuhletu košili. 299 korun z 439 korun. Tak to už je všechno i zhatí a teďka jsem vám ještě chtěla ukázat, že jsme si koupili s přítelem trička v Lidlu.
Vlastně já mám takové spidermanský, jsou na tom ještě tady třpytky. A on si teda koupil takhle Batmana. A jestli víte, jak je teďka v kině, to Batman vs Superman, tak my si to tam vlastně chceme vzít do toho kina. Myslím, že to je takový hustý. Tak já doufám, že se vám video líbilo, že jsem na nic nezapomněla. A kdybyste cokoliv potřebovali, tak se zeptejte v komentářích a budu moc ráda, když mi dáte vědět lajkama nebo komentářem, že se vám video líbilo a budu se na vás těšit v příštím videu. Tak čau!